Dobrý večer. Dnes začínáme už druhou stovku našich setkání, při kterých se naše pokladna otvírá a miliony se třesou strachy. Už bezmála 30 milionů korun jsme rozdali. A pokud jste si ještě nedodali odvahy nebo nenašli čas k zatelefonování na naše číslo 0906 500 900, pak byste to už pomalu měli udělat. Život sice nestojí jenom na penězích, ale přesto ho mohou výrazně zpříjemnit. Dnes tady přivítám těchto 10 soutěžících. Jana Moravcová, Postřižín. Stanislav Filip, Praha. Jan Pažický, Praha. Miroslav Vítek, Brno. Stanislava Zábrocká, Olešnice. Josef Hejna, Krupka. Václav Krejsa, Budislav Ulitomyšle. Věra Koubová, Praha. Pavel Jiráska, Hovězí. Boris Šroll, Jaroměr. Minule jsme zažili zvláštní atmosféru a ani dnes to tady nebude úplně stejné jako obvykle. Slečna Moravcová je totiž nevidomá, což si pochopitelně vyžádalo menší technické úpravy. Změny budou dvě. Nikdo ze soutěžících tady ve studiu nebude mít na své obrazovce text soutěžního úkolu a všichni se budou řídit pouze mým hlasem. A slečna Moravcová má tlačítka hlasovacího zařízení opatřena brailovým písmem. Tak jsme udělali vše proto, aby měli všichni pokud možno stejné podmínky. Prosím tedy o soutěžní úkol. Seřaďte tato slova v pořadí, ve kterém vytvoří české přísloví. Za A pes, za B koláče, za C nejsou, za D práce. Znovu vám přečtu text soutěžního úkolu. Seřaďte tato slova v pořadí, ve kterém vytvoří české přísloví. Správná odpověď? Bez práce nejsou koláče. Správně odpověděli? A vítězem se stala Stanislava Zábrocká. Paní Stanislava Zábrocká přijela z Olešnice. Jste v důchodu, ráda zpíváte, posloucháte klasickou hudbu, zejména opery, máte ráda Dagmar Peckovou a Evu Urbanovou. Jezdíte někam se přímo dívat na opery? Bohužel teď už ne, protože jsem v důchodu, tak to není možné, ale viděla jsem mnoho oper i tady v Praze. Zájmy zahrada. To se asi předpokládá, tam je příroda všude kolem, křížovky, čtení a rekreačně cyklistika. Jezdíte na kole? Jezdím na kole. Aha. Nejenom rekreačně, ale taky na nákupy. A tam je docela ale kopcovitý terén, to zvládnete? No, jasně. Jako nic, takže fyzicky zdatná, tak to má být. Výhra pro rodinu a domácnost a v publiku je ten slibovaný vnuk Standa. Dobrý den, Stando. Zdravím vás tady, vítám vás tady. Máte z toho radost? No, ohromnou. Kulička, že se jakhle vytáhla, že všem vypálila rybník. No. Kdo by to čekal? Něco vám samozřejmě řeknu k pravidlům, protože začínáte a potom se pustíme do hry. No a uvidíme. 10 milionů, nejvyšší částka, třeba si ji odnesete. Takže máte 15 otázek, bíle jsou vyznačeny jako vždycky záchytné body, to je otázka 5. a 10. Máte všechny 3 nápovědy, 50 na 50, přítel na telefonu i pomoc diváků tady v sále. Hru můžete kdykoliv ukončit a to, co jste vyhrála, si odnést, pokud jste ovšem definitivně nevyznačila odpověď u následující otázky. Otázka první je přímo před vámi. Vysoká rostlina, pěstovaná prolíková vlákna, zpracovávaná na pytlovinu, koberce, lana a provazy se jmenuje. Za A pytlovník, za B kobercovník, za C provazovník, anebo za D jutovník. No tak to bude za D jutovník. Za D jutovník. Označme si Dčko. Je z rodu dvouděložných rostlin z čeledi lípovitých, a jmenuje se celým jménem jutovník tobolkatý, až 4,5 metru vysoká rostlina. Důležité, že máte 1000 korun.
Druhá otázka za 2000 korun. Kolik manželek má muž, který žije v monogamii? Za A žádnou, za B jednu, za C dvě, za D tři a více. No, monogamie, mono jeden, za B jednu. Za B jednu tedy. Dejme Bčko. Máte 2000. Otázka třetí za 3000 korun. Se kterým náčiním necvičí při oficiálních soutěžích moderní gymnastky? Za A s míčem, za B se stuhou, za C se švihadlem, za D s létajícím talířem. No tak pokud vím, s létajícím talířem to jsou žongleři, ne gymnastky, tak bych dala za D. Dčko chcete? Dejme Dčko. Já bych řekl, že spíš ufoni možná s létajícím talířem, ale je to správně. No ne, tak já myslím, že ho hoděj. Čtvrtá otázka za 5000. Kde se v Praze nachází zrcadlové bludiště? Za A ve Stromovce, za B na Štvanici, za C na Petříně, za D na Výstavišti. Když jsem tam byla, je to za C na Petříně. Určitě, nemůže to být Stromovka. Ne. Ne, ne. Cčko. Dejme Cčko. Máte 5000. Je před vámi první záchytný bod, otázka v hodnotě 10 000. Které z těchto děl nenapsal Alois Jirásek? Za A FL věk, za B lovci mamutů, za C proti všem, za D psohlavci. No tak, jelikož mám Jiráska celého doma, tak vím, že to je za B, to nenapsal. Lovce určitě, mamutů. Určitě. Dejme tedy Bčko, lovce mamutů. Je to samozřejmě velice krásná knížka pro děti taky od Eduarda Štorcha. 10 000 máte. Jestli to takhle půjde dál, tak těch 10 milionů si skutečně odnesete. Asi těžko. Máte tak vymyšlet, co byste si za 10 milionů pořídila už předpokládám? No tak ne, vůbec jsem neplánovala, protože jsem ani nečekala, že se sem dostane. To je tedy, no jste tady a nejenom, že jste tady. Vy máte možnost se pokusit získat i 20 000. Podívejme se na otázku. Který z těchto živočichů je hlodavec? Za A ježek, za B krtek, za C křeček, za D rejsek. No. Kdybych si dala 50 na 50. Jestli chcete, tak to můžu zařídit. Chcete? Akorát nevím, jestli to nevíde, že zase to budu vědět. Dokud mi nedáte povel, tak to neudělám. Už jsem to málem udělal a ještě jsem se zarazil v pravý čas. Záleží jen na nás. Dám za D. Za D? Takže nevezmete si nápověd? Asi ne. Protože křeček, ten si nacpe kapsy a nehlodá. Rejsek, to je myška, ta hlodá. Rejsek tedy. Určitě. Chcete Dčko? Ano. Dáme tam Dčko. Ostatní zvířata, kromě toho jednoho hlodavce, jsou hmyzožravci. Hlodavec je jenom jeden. Není to ježek? Není to krtek? A bohužel to není ani rejsek, je to křeček, si představte. Křeček. Tak. No, nedá se nic dělat. Možná ta nápověda, že by pomohla, teď už to nezjistíme. Co by se tam objevilo? Je to ztracené. Co na to říká Standa? Bohužel. Bohužel. A tak nevadí. Nevadí, není to ztracený. Je tady 10 000, tady vidím. No. To není tak málo zase, 10 000. To jsou aspoň peníze. Aspoň se dostane na další. Tak, tady vám předám. Mějte se krásně. Na shledanou.
Stále ještě se 9 hráčů může těšit na peníze, které mohou výrazným způsobem ovlivnit další život. Stačí k tomu přece tak málo. Sednout si do horkého křesla, zachovat klid a výhra se musí dostavit. Aby se takové představy realizovaly, je třeba vyřešit tento soutěžní úkol. Seřaďte podle české abecedy následující jména našeho prozaika a novináře. Za A Karel, za B Matěj, za C Čapek, za D Chod. A ještě jednou se podíváme na zatím poslední soutěžní úkol. Seřaďte podle české abecedy následující jména našeho prozaika a novináře. Správná odpověď? Čapek, Chod, Karel, Matěj. Správně odpověděli. A vítězem se stal Miroslav Vítek. Pan Miroslav Vítek přijel z Brna, jste svobodný, vystudoval jste Vysokou školu geodézii kartografii. No. Takže takové ty zeměpisné otázky různé, to je pro vás hračka. To je v maličku. Zájmy, hudba, houbaření. Vášnivý houbař jsem. Rekreačně fotbal a tenis, nemáte rád závist. Publikuje přítelkyně Andrea, dobrý den. Dobrý den. Takže vás tady také vítám. Děkuji. Byla příjemná cesta z Brna. Tak, je to takový zdlouhavý, ale dá se to přežít. Třeba ta cesta zpátky do Brna už bude veselá natolik, že vám to uteče jako nic. Cestou se zastavíte v mnoha luxusních restauracích. Uvidíme. Chcete něco říci k pravidlům? Ne. Nechcete říci nic, takže se pustíme do soutěžení. A začínáme tady vždycky na první otázce, ani teď to nebude jinak. Která potravina dodávala Pepkovi námořníkovi neobyčejnou sílu? Za A jogurt, za B špenát, za C krupicová kaše, za D vločky. Za B špenát. Víte to jistě? Ano. Dejme Bčko, máte 1000 korun. Druhá otázka za 2000 korun. Jan Zrzavý byl významný český, za A malíř, za B sochař, za C politik, za D spisovatel. Tak hned dáme 50 na 50. Dáme 50 na 50. Dejme 50 na 50. Zůstal tam malíř a politik. Takže za A malíř. Víte to jistě? Nevím to jistě, ale... Nevíte. Nedáte si nápovědu nějakou? Že? Nedám už si nápovědu. Chcete Ačko? Ano. Dejme Ačko. Narozen roku 1890, zemřel roku 1977. Byl významným představitelem české výtvarné avantgardy nastupující začátkem 20. století. Český malíř, grafik, ilustrátor, scenograf. Máte 2000. Třetí otázka za 3000 korun. Která z těchto sportovkyň se proslavila ve sportovním aerobiku? Za A Jana Novotná, za B Štěpánka Hilgertová, za C Olga Šípková, nebo za D Ludmila Formanová? Za C Olga Šípková. Víte to úplně jistě? Ano. Dejme tady Cčko. Byla 5x mistryní České republiky, 2x mistryní Evropy, 1x mistryní světa a je to pravda. Čtvrtá otázka za 5000 korun. Který autor stvořil Petra Bajzu, Čeňka Jirzáka, Tondu Bejvala, Édu Kemlinka a Zilvara z Chudobince? Za A Jaroslav Foglar, za B Jan Trda, za C Karel Poláček, nebo za D Zdeněk Jirotka. Požádám o nápovědu publikum.
publikum. Dobře. No. Žádáme tedy o nápovědu publikum. Já vám zopakuji otázku samozřejmě. Který autor stvořil Petra Bajzu, Čeňka Jirzáka, Tondu Bejvala, Édu Kemlinka a Zilvara Schudobince? Možnosti jsou za A. Jaroslav Foglar, za B. Jan Drda, za C. Karel Poláček, za D. Zdeněk Jirotka. Hlasujeme teď. Jednoznačně poměrně nejvíce procent získal Karel Poláček s 73%, Foglar 12, Jirotka 11 a Drda s 4% získal. Byl to i můj tip, tak budu věřit divákům, takže za C, Karel Poláček. Chcete za C? No. Dáme za C. Byla knížka, tedy pro pořádek se jmenovala Bylo nás Bylo pět. Nás. Je to pravda. Děkuju. A je před vámi. Děkuju. Částka 10 000 korun, první záchytný bod. Jak se nazývá označování tónů stupnice slabikami do, re, mi, fa, sol, la, si, do? Za A. Árie. Za B. Solmizace. Za C. Variace. Nebo za D. Notace. Za B. Solmizace. Určitě. Ano. Víte to jistě. Ano. Dejme tedy Bčko, solmizace. Zavedení solmizace na začátku 11. století je připisováno Guidovi z Arica. A je to pravda! Deset tisíc máte. Je z čeho zaplatit jízdenky nebo benzín? Tak nějak základ jsem splnil. Základ jste splnil, neodejdete s prázdnou, ožebrácké holy. Všechno je v pořádku, přítelkyně, spokojená? Něco už je doma, je to dobrý. Dobře. Otázka šestá za 20 tisíc je před vámi. Jak se jmenoval vlastním jménem boxerský šampion Muhammad Ali? Za A. Cassius Clay. Za B. Cassius Slide. Za C. Cassius Clark. Nebo za D. Cassius Star. Za A. Cassius Clay. To víte úplně jistě? Ano. Nebudete váhat? Úplně jistě. Není nic jistého zde, ale zadejte za A. Cassius Clay. Dobře, jestliže to chcete, dáme Ačko. Narozen 1942. Americký boxer, olympijský vítěz 1960 v kategorii do 1,80 kilogramů, samozřejmě bylo to na olympiádě v Římě, jenom připomínám. Nejlepší sportovec světa roku 1975 a je to pravda, Cassius Clay. No. Máte ještě jednu nápovědu a uvidíme, jestli využijete na otázce za 40 tisíc. Člověk výbušný, vznětlivý, emočně labilní, s převahou negativního naladění je označován jako za A. sangvinik, za B. cholerik, za C. melancholik, za D. flegmatik. Cholerik, za B. Určitě. 98%. Sangvinik to být nemůže třeba náš. Ne. No, jsem tak tam. Jste si jistý tím cholerikem? Z 98%. Co když to budou ta 2%? Tak spadnu na 10. Aha. Chcete Bčko? Ano. Označíme si tedy Bčko. Já vám mohu říci, že máte 40 tisíc korun. Zatím všechno probíhá poměrně zdárně. Až uvidíme. Na to, že jsem nějaký ty nápovědy potřebuji. Nápovědy jsou a budou a my tady nebudeme, že? Tak ne. Podívejme se na otázku za 80 tisíc. První česká světice se jmenuje za A. svatá Zdislava, za B. svatá Ludmila, za C. svatá Aneška, za D. svatá Libuše.
Takže budeme volat? Budeme volat. Panu Bohumí. Nebo... Panu Bohumíru. Bohumil? Bohumíru. Bohumíru. Ano. Dobře, zavolíme panu Bohumíru. Dobrý den, je tam pan Bohumír? Dobrý den, u telefonu. Tady je zase Vladimír. Jsme vlastně skoro jmenovci. Vladimír Čech, samozřejmě soutěžní hra Chcete být milionářem. Pana Miroslava Vítka znáte? Haló? Poslouchám. Jestli znáte pana Miroslava Vítka? Ano, znám. Dobře. Můžete mu pomoci, on vás o to žádá. Máte na to dohromady 30 vteřin oba dva, potom se spojení přeruší, takže kdybyste něco říkal, tak vás už neuslyší. Takže pane Vítku, jestli jste připraven, můžete začít teď. Čau. První česká světice se jmenuje za A svatá... Ještě jednou, první co? První česká světice se jmenuje... Svatá Zdislava, svatá Ludmila, svatá Aneška, svatá Libuše. Svatá Zdislava, svatá Ludmila, svatá Aneška, svatá Libuše. 10 vteřin. Aneška. 5 vteřin. Aneška. Na kolik procent? Na 100. Dík. Tak, nakonec tedy, teď si málem chci osušit krumpě potu, ale vyšlo to, domluvili jste se. Teď ovšem záleží na tom, jestli pan Bohumír to tak jistě ví, takové věci. Nikdy nic není stoprocentní. Až na jednu věc. Ale když řeknu na 100%, tak nejhorším spadnu na 10 000, takže dáme za C svatá Aneška. Za C svatá Aneška, mm-hmm. Prostě. Za každou cenu ji chcete? Ano. Máte jí mít. Dejme Cčko. Narozena roku 921. Víc vám zatím neřeknu, protože si uděláme pauzičku. Jen jsme se stačili trošičku protáhnout a už jsme zase zpátky v hlavní hře, do níž vede cesta přes telefonní číslo 0906 500 900. Miliony jsou na svých místech a cesta k nim vypadá přehledně a schůdně. Nástrahy ovšem přicházejí nečekaně a záludně. Podívejme se, jak se s jednou z nich vypořádal pan Vítek. Otázka zněla, první česká světice se jmenuje, možnosti byly Zdislava, Ludmila, Aneška, Libuše, všechny 4 svaté. Jeho přítel, pan Bohumír, mu poradil, že je to Cčko, svatá Aneška, byl si tím 100% jistý. Já bych vás opravil, to je tatínek. Aha, dobře, takže to nebyl přítel, ale tatínek, byl si tím 100% jistý. Takže já tedy budu pokračovat. Narozena 921, co jsem říkal, z obavy o vliv na Václava byla zavražděna na příkaz své snachy Drahomíry. Nebyla to ani Zdislava, ani Libuše, ale ani Aneška. Byla to svatá Ludmila. Svatá Ludmila. Tak to vidíte. Jak je těch 100% někdy ošemetnej? No, vidíte. 100% může být opravdu velmi takový vrtkavý pojem. 100% může kolísat opravdu od plného počtu až po nulu takřka. Ale to není nula. Je to 10 tisíc. Není to nula, ten základ mám. Základ máte, přítelkyně. Spokojená. Taky dobrý. Spokojená, dobrý. Přítelkyně se tváří tak oddaně. Já vám skoro závidím. Je to krásné. Tady máte 10 tisíc. Mějte se hezky. Šťastnou cestu do Brna. Ještě jednou budou dnes moci soutěžící zmáčknout tlačítka na hlasovacím zařízení. Chybí jim už pouze soutěžní úkol. Jsem s ním. Seřaďte podle abecedy tyto české výrazy vyjadřující řecká písmena. Za A alfa, za B beta, za C gamma, za D delta,
Ukažme si znovu text soutěžního úkolu. Seřaďte podle abecedy tyto české výrazy vyjadřující řecká písmena. Správná odpověď? Alfa, beta, delta, gamma. Správně odpověděli. A vítězem se stal Jan Pažický. Pan Jan Pažický je z Prahy, máte jednu dceru a jednoho vnuka. Dcera... Někdo musí pracovat. Samozřejmě. Pracovník cestovní kanceláře jste, to znamená, že často jezdíte po světě. No, už méně často, ale... No, svědčí o tom jazyky, které jste tady uvedl. Anglicky, francouzsky, německy, rusky a jen trochu španělsky. Už jen trochu. Nemáte rád nesplněné sliby, výhru byste rád na rodinou dovolenou? Máte vymyšlenou, kam byste tak vyrazil? Tak já myslím, že to by se pak vymyslelo velice vymyslel. Rychle. Podle peněz. To je mé profesi určitě. A v publiku máte vnuka Michala, na kterého se právě teď díváme. Je. Ahoj Michale, dobrý den. Co říkáš tomu, že dědeček takhle tady řádí? No, jsem z toho šťastný. Jsi z toho šťastný? On nevypadá. On to řekl asi tak, jsem z toho šťastný. Ne, samozřejmě uvnitř jsi šťasten, doufám, že budeš šťasten i potom, kdy hra skončí a kdy dědeček bude odcházet s pořádnou hromadou peněz. Chcete něco říct k pravidlům? Já si myslím, že ne, že jste to vysvětlil dostatečně. Samozřejmě. První otázka za 1000 korun. Sportovní branková hra dvou soupeřících družstev o 11 hráčích jednoho týmu v poli se nazývá za A odbíjená, za B košíková, za C metaná, za D kopaná. Je to zahřívací kolo, tak by se patřilo odpovědět hned. Je to za D kopaná. Za D říkáte. Dejme tam Dčko. Máte 1000 korun. Druhá otázka za 2000 korun. Kterým slovem stejného významu lze nahradit slovo anomální? Za A teplý, za B studený, za C stejný, za D výjimečný. No, tak myslím si, že by to mělo být za D výjimečný. Za D? Chcete Dčko? Chci Dčko. Označíme tedy Dčko. Máte pravdu. Třetí otázka je za 3000 korun. Fosílie je za A skamenělina, za B prvotisk, za C hrobka faraonů, za D plemeno psa. To plemeno psa bychom asi měli vyloučit, ne? To by se pejskaři na nás zlobili. Prvotisk zní trošku jinak, hrobka faraonů zřejmě taky, takže si zvolím za A skamenělina. Za A skamenělina, označme Ačko. Máte 3000 korun. Čtvrtá otázka je za 5000 korun. Jak se nazývá blikající značka označující místo vkládání textu na obrazovce počítače? Za A marker, za B pointer, za C kurzor, za D psáno bliker. Bliker. No, s počítačem přicházím denně do styku, ale abych vám pravdu řekl, momentálně mi to neseknulo. Poprosím publikum. Publikum, dobře. Já se vám pokusím zopakovat otázku, doufám, že to přečtu všechno správně. Jak se nazývá blikající značka označující místo vkládání textu na obrazovce počítače? Za A marker, za B pointer, za C kurzor, za D bliker. Čtu, jak je psáno. Hlasujeme teď. Získal kurzor Cčko. Děkuju, budu důvěřovat publiku a zvolím Cčko kurzor. Ale už se stalo, že se nestrefil. Stalo. Chcete tedy kurzor? Chci kurzor. Označme Cčko.
Publikum se tentokrát nemýlilo. Máte 5 000. Děkuji publiku. Můžete mít 10 000, jestliže odpovíte na tuto otázku. Která z těchto barev netvoří vlajku Itálie? Za A bílá, za B zelená, za C modrá, za D červená. Je to za C modrá, netvoří vlajku Itálie. Určitě. Určitě. Dejme Cčko. Máte 10 000. Jedna nápověda, ale ona zase dobře využitá nápověda v pravou chvíli má svůj význam. Doufejme, že vám nebude chybět potom v nějakých vyšších otázkách. To se uvidí. Musíme jenom doufat. Samozřejmě. Podívejme se na 6. otázku za 20 000 korun. Jak se jmenuje obec nacházející se v sousedství města Týn nad Vltavou? Za A Dukovany, za B Temelín, za C Prunéřov, za D Tušimice. No, není to zrovna moje parketa, i když tam vidím 2 jaderné elektrárny a snad 1 tepelnou. Vemu si počítač na pomoc. To znamená? 50 na 50. 50 na 50, dobře. Zkusme tedy nápovědu 50 na 50. Zůstaly tam Dukovany a zůstal tam Temelín. V tom případě volím Bčko Temelín. Bčko Temelín chcete? Nemůžou to být Dukovany. Prosím. Chcete Bčko? Chci Bčko, prosím. Dejme tam Bčko. Dukovany. Samozřejmě také jaderná elektrárna, ale leží u Třebíče, na Moravě. Takže je to správně. Sedmá otázka za 40 000. Podívejme se na ní. Kdo vytvořil roli moudrého a lidského profesora v Krejčíkově filmu Vyšší princip? Za A Jan Pivec, za B Jaroslav Průcha, za C Zdeněk Štěpánek, za D František Smolík. Patřím ke generaci, která pamatuje i natáčení tohoto filmu. Myslím si, že bych to měl vědět a je to František Smolík. Za D. Jste si 100% jistý? No, na 100% ne, protože už jsme se dnes přesvědčili, že 100% nemusí být 100% vždycky. Tak jest, tak jest. A nemůže to být zrovna tenhle případ, no. Ne, pan Pivec se tam nehodí typově, pan Brucha taky ne. Zdeněk Štěpánek. Možná, ale František Smolík, Dčko. Chcete prostě Dčko? Prosím Dčko. Takže označíme Dčko. Ten film byl natočen roku 1960 a tu roli hrál skutečně František Smolík. A hrál jí nádherně, jako asi všechny své role, které kdy vytvořil. Tak, co říká na to vnuk? Vnuk Michal? No já nevím, co říct. Nevíš, co říct? Ne. Jsi spokojen zatím? No, s tou částkou? Jsi spokojen, dobře, dobře, dobře. Nebudeme trápit vnuka Michala a radši se podíváme na otázku 8. za 80 000 korun. Stát Queensland je součástí za A Spojených států amerických, za B Brazílie, za C Austrálie, za D Jihoafrické republiky. Na prvním místě vyloučíme Brazílii, protože přece jenom mluví se tam portugalsky a nějak ten Queensland by k tomu moc neseděl. No po nějakých přistěhovalcích třeba. No tak dejme tomu, ale je to Austrálie, zase australský svaz. Určitě. Určitě. Nespletl jste se, nemůže to být ve Spojených státech? No jestli jsem se splet, tak mám smůlu. Chcete Cčko? Chci Cčko. Mám ho označit? Ano. Označme tedy Cčko. Hlavní město tohoto státu je Brisbane.
rozlohu je druhé největší v Australském svazu. Máte pravdu. Nepodařilo se mi vás nějak zpochybnit? Pane Čech, málem jste mě zlomil. Nepovedlo se mi to, není to, no. Dělal jsem, co jsem mohl. Uvidíme. Otázka, která je před vámi, je za 160 tisíc, no a podíváme se na ni. Johannes Gutenberg, vynálezce knih tisku, uplatnil svůj vynález ve století za A 14., za B 15., za C 16., za D 17. No, tak mám o čem přemýšlet, protože staletí jdou pěkně po sobě, takže tam není žádný rozpíl, který by nám to aspoň trochu usnadnil specifikovat. Ale myslím si, že to bylo v druhé polovině století 15. Takže odpověď bude za B. Určitě. Rozmyslete si to. Bude to za B. Za B. Za B, prosím. Nápovědu si nevezmete? Nevemu. Chcete Bčko? Bčko. Dejme tam Bčko. Vlastním jménem se Johannes Gutenberg jmenoval Johannes Glenfleisch. Narodil se roku 1397, zemřel roku 1468. Takže vy už teď víte, že jste to uhodl, samozřejmě to 15. století. To 60 tisíc, s tím už se dá něco dělat. To už by na tu dovolenou pomalu šlo. Tak, to už na tu dovolenou, no, rodina, teď už byste tak si typl, kam byste vyrazil za 160 tisíc. Asi někam do Karibiku. Do Karibiku. No, ale za chvíli se vás třeba můžu zeptat, kam byste vyrazil za 320 tisíc. V tom záleží, případě změníme plány. Záleží jen na vás, jestli odpovíte správně na tuto otázku. Václav Postránecký hrál ve filmu S tebou mě baví svět. Za A. Marka Dvořáka. Za B. Alberta Horáka. Za C. Michala Adámka. Za D. Pepu Bednáře. Ten film jsem viděl xkrát, ale skutečně si nevzpomenu, kterou z těchto rolí hrál, a proto bych prosil přítele na telefonu. Můžu říct jméno? No jistě, samozřejmě. Paní Líbu Hašovou. Paní Líbu Hašovou. Hašovou. Dobře, zavoláme jí. Hašová, prosím. Dobrý den, tady Vladimír Čech a soutěžní hra Chcete být milionářem. Sedí tady se mnou pan Jan Pažický. Znáte ho? Ano. Znáte. Pan Pažický má poslední nápovědu, a to jste tedy vy, shodou okolností, na 320 tisících. Takže máte možnost mu poměrně výrazně pomoci vyřešit druhý záchytný bod. Jste ráda? No, je to příliš zavazující. Dobře. Máte na to dohromady 30 vteřin, jako každý. Potom se spojení přeruší, takže pane Pažický, můžete začít teď. Libo, ahoj. Ahoj. Václav Postránecký hrál ve filmu S tebou mě baví svět. Roli za A. Marka Dvořáka, za B. Alberta Horáka, za C. Michala Adámka, nebo za D. Pepu Bednáře. Rozuměla jsi? Rozuměla, ale to nevím, jestli ti poradím teda. Ještě jednou. Marka Dvořáka, Alberta Horáka, Michala Adámka, nebo Pepa Bednáře. To se velice omlouvám. Je mi líto. Tak, ty možnosti, které máte, jsou jenom dvě. Buď si necháte 160 tisíc, které jste si vybojoval, nebo půjdete do rizika, nevím jak velkého, jestli vám některé to jméno je povědomé nebo není, a potom můžete buď získat 320 tisíc,
a otevřít si cestu dál, nebo spadnout na 10 tisíc. Pane Čechu, vyplýtval jsem bohužel nápovědu publika na velice prostou otázku, na kurzor. Myslím si, že tohle je za to trest, protože publikum by tuto odpověď určitě vědělo. Takže já končím. Končíte? Končím. 100%? 100%. Ukončeme tedy tuto hru. Získal jste 160 tisíc. Nebudu vás přemlouvat, protože jsem na vás viděl, že bych vás stejně nepřemluvil. A teď si zkuste mimo soutěž tipnout. No tak skutečně to bude jenom tip Alberta Horáka. Alberta Horáka. Zkusme. Jste říkali, publikum by to vědělo. Teď co můžeme dovolit? Schválně, zkuste. Co si myslíte? Michal. Nejvíc se ozývá Michal. Michal Adámek, myslíte? To je nápověda publika, no, takhle kdyby to bylo. Dobrá, no. Takže... Je mi to, ale skutečně mi to... Dáte tedy na publiku. Teď už budeme dát na publiku. Dejme tam zkusíme. Michala Adámka tedy. Schválně si se publikum. Dejte C-čko. Dobře, tak C-čko zkusíme. No, je to C-čko, správně. Je to C-čko, ale... Takže ani tak, typ, ani typ nebyl dobrý. Ani tak. Ale máte 160 tisíc. Děkuji. Vnuk na to? Pěkná částka? Těším se na dovolenou. Vidíte, najednou promluvil pěkně. Ano. Tak se mi to líbí. Najednou při představě cesty do Karibiku hned se rozpovídal. Tady máte 160 tisíc. Myslím, že na to budete příjemně. Pane Čechu, děkuji, bylo to velice příjemné. Děláte to dobře. Nasledanou. Děkuji vám, nasledanou. Už si ani nepamatuji, kdy naposledy jsme tady zažili čtvrtý rozstřel, ale dnes ho zažijeme. Podívejme se na soutěžní úkol. Seřaďte tyto planety podle jejich vzdálenosti od Slunce, od nejbližší k nejvzdálenější. Za A Jupiter, za B Mars, za C Venuše, za D Země. Soutěžní úkol ještě jednou přečtu. Seřaďte tyto planety podle jejich vzdálenosti od Slunce od nejbližší k nejvzdálenější. Správná odpověď? Venuše, Země, Mars, Jupiter. Správně odpověděli? A vítězem se stala Jana Moravcová! Voda tady je. Tak. Slečna Jana Moravcová je z Postřižína. Postřižín je kde? Postřižín je v okrese Praha Východ. Je to taková malebná vesnička s přibližně 300 obyvateli, jednou hospodou, dvěma obchody a věčně rozhádanými zastupiteli poblíž Kralup nad Vltavou. Aha. A má něco společného s Postřižinami? Nemá. To je jenom... Ne, jenom ten krásný poetický název. Jenom ten krásný název. Jste svobodná, studujete Filozofickou fakultu Univerzity Karlovy. Ano. Specializaci nebo obor, jak se tomu říká? Český jazyk, obor. Literatura, filozofie. Obor, že? Obor český jazyk, literatura, filozofie. Zájmy jsou ještě zajímavější. Plavání, turistika, cyklistika, občas skály. Vy skutečně lezete po skalách? Teď už to není tak časté, ale byla to moje velice oblíbená zábava. Z těch extrémnějších to není zájem, to příležitostně jsem měla možnost si vyzkoušet paragliding a byl to úžasný zážitek po všech stránkách. Aha. Nemáte ráda hloupé lidi bez soudnosti? Tak to tedy se budu muset hodně snažit, abych se nějak přetvařoval tedy. No, výhru byste dala na zlepšení bydlení. V jakém slova smyslu? Nábytek nebo nějaké? Mě vlastně jediná okolnost, která mě donutila se sem přihlásit, je ten fakt, že máme děravou střechu. Takže to je můj úkol. Doufám, že se ho zhostím se ctí. Takže vždycky, když na vás pršelo, tak jste říkala, jak bych to vyřešila? Milionář, to je to pravé řešení. Doufám. No tak já vám samozřejmě popřeji, aby na tu střechu vyšlo. Děkuji. V publiku sedí maminka. Ano. Takže se na maminku právě díváme. Jste hrdá na dceru? Velmi. Velmi, no odejď.
Nejen hrdá, to... já ji hrozně fandím. No tak samozřejmě, no, to by bylo smutné, aby se jí nefandila. No, tak. Tak, řekli jsme si, myslím všechno. Chcete něco říct k pravidlům, nebo to víte všechno? Myslím, že všechno jasné, tolikrát jsme opakovali, že... Jasně, takže začneme, jako vždycky, první otázkou za 1000 korun. Jedním z nejnavštěvovanějších zámků v Čechách je za A Nízká, za B Vysoká, za C Mělká, za D Hluboká. Ačkoliv jsem na tom zámku nebyla, tak vím na 100%, že je to za D Hluboká. Dobře, dáme tedy Dčko. Zámek Hluboká nad Vltavou, novogotika Windsorská. Vy máte 1000 korun. To ani nestálo za to, pomalu se sem trmácet, ale nicméně pro vás to tedy je taková potěšující závěr, jestli to stihla doslova na poslední chvíli. Ale jste tady, to už vám nikdo nevezme a jestli se vám bude chtít, tak byste se tady mohla stavit příště, protože tady bude taková hra hlavní a bude tady jedno místečko volné, takže byste si sem mohla sednout zase. Co říkáte? Přijdu moc ráda. Ta poznámka o tom, jestli by se mi chtělo, je naprosto irrelevantní. A bude to zatím muset ještě vydržet s tou děravou střechou chviličku, tedy jestli... To se ovšem nedá nic dělat. Dobře, takže já se s vámi rozloučím, takhle vás zase vám pomůžu. Takhle, tak, takhle si vás vezmu zase na tuhle ruku. Rozloučím se s vámi, tak, a počkejte tady chviličku se mnou, já se rozloučím ještě s diváky. Ani tentokrát se nezapomenu zmínit o internetové adrese www.1.7.0.cz i telefonním čísle 0906 500 900. Pokud chcete nás dva příště vidět, stačí zapnout televizor, pokud tady ovšem chcete stát také, musíte zatelefonovat. Těším se na další setkání a nashledanou. Tak, já vás taky vezmu na jinou ruku sice, ale to zvládnu.